Ahoj, začíná jarní část Fortuna ligy. A jako dárek na první kola domácích zápasů jsme si pro vás připravili 15 000 speciálních Fortuna liga kuličků. Je únor, tak vám není zima. Pojďme za fanoušky. Počkej, kam jdeš? Na fotbal, ne? No a nechtěl bys jít na fotbal limuzínou, potkat se s hráčima a kouknout na zápas Vipka? Proč ne? Tak tady máš Kulicha a zařvi si! Vipka jede! To je špatný logo, to nic. Máme skvělou soutěž. Zařvi si v Kulichu. Máte telefon? Já vám to natočím. Mám. Protože zásadní je potom uploadnout na sociální sítě. Kulkane, jak to faníš, když nemáš Kulicha? Ber, nevím kam ho dáš, ale to je jedno. Pojďme, 3, 2, 1. Kdo neskáče, není to kanon, ho, ho. Honzo, co ty? Zařvi si. Tak dobře teda. Komu faníš? Hence. No tak, to je pro tebe. Dík. Tam málo. Čau. Fanoušci. Nechci to nechat, jo? Jo, jo. Co Kulich hřeje? Tak Kulich hřeje, ale já doufám, že nejvíc mě zahřeje naše vítězství. Pojemka do toho. Přátelé, tak takhle probíhalo první kolo jarní části Fortuna ligy, kde jsme měli speciální kulichy jako dárky pro vás. Mějte se krásně a vidíme se samozřejmě v kole dalším. Ahoj! Uf, stop, je mi zima jako blázen, jdu si vzít kulich. Můj kulich.